Nevím, jaká bude kvalita, ale snad to půjde. Jo. Tak. A budu dneska pokračovat v kraftění, kopání a všem možným, co je běžný. Teď jste neviděli Dauntless, Fortnite v tom byl, co v tom ještě bylo, měl v tom být Minecraft, ale to se moc nevydařilo, protože crashnulo OBS, stalo se to několikrát, takže stream je nejspíš rozseká na několik částí, klasicky. Macek tu je. Tak. A... Hrát stejně asi nebude, takže dobrý. Já si radši zkontroluji, odkud to jede. Zvuk. Tady, dobrý. To by bylo asi tak všechno. Jak vidíte, kde to všude běží. A nevím, kdy to spadne, nebo kdy to stane. Může to stát cokoliv. Já u toho rozhodně budu poslouchat svoji hudbu. Nejdřív na hradě se pokusím dostavět plahu, taky tu věž. Se mnou je tady Macek, kde tady běhá po mapě. A kousek ode mě. Sekírku nemám, tu jsem zničil. Kam jsem to položil, jak je tohle možné? Jinak IP adresa je dočasná, protože jsem na serveru dlouho nebyl. Na hradu, Macko, na hradu. Tam musím vymyslet, jak to tady dostavím. Aby to bylo jak tamhle. Máš mapu, ne? A hleďák bude asi nejspíš na Dauntless, takže se nedivte. Je to možný. A už mě. Tady to zarovnám, udělám to pak jinak.
A jak tam to lezeš, ne? Na lešení ne. Asi 2. I když mi to stačit nebude. Vyběhni po schodech. Kde seš? Tady. Protože nemůže mluvit, že jí to blbne. Pojď. Pav. Já mám poslední kamírát. Tak. Tečka. Nemáme stůl, já ho zase tady musím vyrobit. Další. Čtyřka to se hodí. Nech. Tyčky si nechám. Tento. Macku, vem to. Já vím. Ukaž na barák, já nemám. Tady. Ty mě stůj, jinak staruj. No, pozbírej to všecko. OK, no. Jsi zase zády. Dobrá. Taky naučíme, co myslíme. Tady je to kousek níž. Nevadí. Když tady jsem to mohl udělat vejšce. Tak. Ne, tam ne. Moment. Okay. To nejde moc rychle. Zatím ne.
Jasný? Nemusíš, to se pak poupraví. Teď tam dozadu. Tak. Jeden. Tamhle to upálím. Co děláš? Ale ne? Tak. No. A... Jasný? Chápeš? V pohodě, jsem rád. Mám to jídlo. Ten sloup nebyl. Vytvoříš za... Zuř asi si, jestli chceš, tak pojď si zahrát, myslím, že máš taky. U nás bude víc. Měl bych pro tebe úkol. Docela velký. Jinak přeju hezký den. Co zase děláš? Bohrej to. Jo, IP, jo vidíš to, IP tu ti ukážu. Ona je totiž dočasná. Port je stejný. Pepečko je tady. Pepečko, bude se předělávat, jo? Takže já bych do toho, aby mi to nebubnovalo, dočasná IP adresa je Wood Cook. Tak si to opište, nechám to tam nějakou dobu a port je 48947, port je stejný, protože jsem na serveru nebyl delší dobu, tak kvůli tomu. OK? Nemusíš mluvit. Jinak stálá IP adresa... To asi nepůjde. Pozor, tak funguje asi moje stálá IP adresa teďka. Už vítej tady.
Tak můžete použít i moji IP adresu, já vám ji dám. Teďka už funguje zase. Moje IP adresa, bude se vám zobrazovat dole, tak se mě nemusíte ptát. Je tady, já jsem tady, vlastně jsme tady 2, takže 6 volných míst. Pokud to myslíte vážně a chcete stavět, tak chcete mi pomoci. Tohle ne. Macku, tohle ne. Takhle. Je potřeba, aby šel třeba někdo těžit. Žádný hádání. Jinak Dodo, vítej. Je to zbytečný. Tak. A do prči. Já budu předělávat ty stěny, protože něco se mi z toho líbí a něco ne. Hlavně bych potřeboval, abyste to pochopili. Pokud to někdo dokáže, já jsem si tady chtěl udělat lešení nebo něco takového. Chci udělat stejnou střechu, jako je na druhé straně. Protože to je malá věž a tady to je velká věž. Místo toho WC, co tady předtím přece bylo. Ale tam jsem ještě zapomněl, nevadí. Tak a já jdu stavět sem. Podlahu. Jinak jsem minule zabil... Turž, Davide, Charváte. A dole pod hradem mi nechci, aby mě tam něco bzučilo. Kdyby tam aspoň Pepéčko opravil ten hrací strojek a přesunul ho třeba tady někde na hrad. A dole by se to upravilo, že se udělá, že tady ta podesta zůstane, to dole bych celý zrušil, mám to v plánu. Že to je fakt. A Pepéčko by vybral by si tady pokoj na hradě, že? Nebo jakoby by byl kastelánem. Přece není hladomorná, ne? Takže je to na vás. IP adresa plus port by se vám měl zobrazovat, pokud vám nefunguje, tak jsem ho ukazoval na dočasnou, ale tahle stálá funguje. Zase. Proč ti nejde IP, Charváte? Já to ukážu ještě jednou. Vy si to... Asi si, když budeš tak hodnej, napíšeš to do chatu. Jo? Nebo já to tam zkusím napsat a vy si to někde poznamenejte. Dobrá. Protože se připojuješ poprvé. Stálá, dočasná. I když vám to bude ukazovat, takže wood tečka alterna.org. Někde si to poznamenejte, dejte si to třeba do textáku, nebo si udělejte 2. A co se vám zobrazuje, pokud budu hrát aktivnějc, tak to je stálá, mně to funguje, vám to fungovat nemusí, ale fungovat vám to příště bude, když budu víc aktivní. Tak. A port máte... Čtyři, 8, 9, 4, 7. Tak. Jo. Tak. Takhle to prostě je. Tak zase neví, co má dělat. Takže já bych to asi zarovnal takhle. Možná to nenapadne. Up. Tohle už je taky starý ode mě. Vystavila dál.
No a v podhradí bych udělal hlíněný, že jo, jako. Že to stojí na kopečku. No vidíš, to je dobrý. Tak. To takhle nejde, já musím s tím. Takže asi tak. Pojď. Super. Jinak pokud budete si chtít, tak na spawnu si můžete vzít krumpáč, lopatka tam je a myslím meč. Tak už si to despawnulo, jo. A výbušniny tady nefungujou, nevím proč to tady není postavený. Aha. Se odešel. OK. Není ono. Takže můžete používat jako klasický oheň, třeba jako pochodně a tak. Je fajn, ne? Ale to nemůžu trefit. Nejsem na Discordu, ale můžeme se bavit. Pokud chvilku vydržíte, klidně na Discordu budu. Takhle jako ta hudba, co je tady, to má hrát, tak nehraje. Pohraje, ale hraje chvíle má. To nevím, jestli to fakt hraje hodně. Video, audio. Takže jo, klidně budu na Discordu. Místnost Minecraft, to je pro ty, co by se chtěli normálně bavit. By se mělo ukázat odkaz na Discord, na hosting. Nebo vám ho taky šoupnu do toho, než vám ho tam Streamlabs zobrazí. Jinak Minecraft. A pak já mám ty místnosti. Jo, Minecraft server tam. Super. Zdar Pepe. Čau. Jak je? Hele, jsi proti nebo pro? Proti čemu? Proti ty tvý halapartně pod tím hradem. Kdyby se to poupravilo, víš? Ale je to strašně moc hlíny. OK. Dobrá, dobrá. Jo, pokud možno, tak si tam aspoň mutni můj stream. Jo, jo. Já tady dostavím. Levitation. To nevychází. Celý bloky. Tyjo, tady jsem dlouho nehrál. Veď? Akorát ten strojek bych třeba, co si tam měl, on stejně už asi nefunguje, viď? Co? Takže bychom ho přesunuli nahoru. Na hrad. Cože tam nefunguje? A hrací skřínka, co tam máš? Já to ukážu za. Já to jsem já nedělal, to mi někdo naběhl do domu a... Jo, a vyrobil to tam. To si čáci. A tohleto dřevo to mělo být. Kam mi zmizlo všechno? Hele, po updateu některé věci se despawnuly, to mi psali soused. On má ode mě tu mapu, jak jsem hrál tu svoji říši. Vzpomínáš? A ono se to celý despawnulo, on tam měl nějaký efficiency krumpáče. Dobře, v pohodě má co. No tak prostě nemá nic. A myslel si, že já jsem mu to vymazal. Že? Já mám sekiru. Ne, protože tam se akorát rojí zombíci a je to k ničemu.
Jako místa tady na to je dost. Prváte, už ti to funguje? Jo. Asi jo. Jinak vás upozorním, žádný hacky, žádný blbosti, protože pak blbne celý server a nikdo si nemůže pořádně zahrát. Proč to nedělám rukou? Já se teďka musím dostat nahoru, co? Já vím. Takže krumpáče, lopaty. Má co ty dostav tu podlahu. Tak a pojedem. To bude zábava. Pepe, ty začni bourat z druhé strany. Pojď ke mně, abys věděl přesně odkaď. Něco zůstane, jo? To, co si postavil tu zeď, tak něco zůstane. Hele, z tam ty strany začni bourat. Ale ze spoda jenom, jo? Mně se to tady hrozně... Máš lagy nebo co? Jo. Stáhni detaily. Tady to sklo... No, o sklo se postarám, ty běž dopředu na tu přední zeď. TNTčko tady nefunguje, jo? OK. A tam pojdu s tebou, abys... Jaká zeď? Oh, musíš jít úplně ven? Pojď. Počkej. Můžeš vzít i některý materiál, který bude přečnívat s hlínou, jo? Hele. Tady to, co je ve vodě, tak to bych zatím nechal, ale bral bych ty krajní, jak začíná hlína. A tamhle, jak začíná hlína, jo? To celý můžeš prostě zrušit. Já nemám krumpáč. Jo, mám. Já ti to naznačím. Takže to... Takže. Tady odsaď. Tohle všecko půjde pryč. A necháš jenom horní kostku. Jo? Úplně až nahoře. Zrovna teďka dojde krumpáč. Co to tady je za... No to se ti tady naspawnovalo, no. Já musím vymyslet, jak to udělat. Koně, ty budeme muset rozehnat. Někdo musí jít na hlínu. Takže vážení, teďka se vám tam zobrazuje na Discordu, kdybyste se chtěli připojit do veřejného, tak mi pak napišete sem do chatu a já vás přesunu. Au! Dáš na chvíli easy a pak jdeš zase normál. Nech se... No, to můžu dát, no. Fajvo. Já tam mám easy. Můžu dát peaceful. Ale to se musíš připojit. Jo, Připojit a odpojit. Au. Aby se to... Pojde. ok, už tady... Tam nejsou, jo? Ráda. Necháš akorát tu jednu... Jo? A čem stojí hrant? Já si musím teda... Já jdu dodělat podlahu nebo něco.
Wooden sword. Meč nechci. Ale co jsem tady zase naklikal. Takový bordel vy Že? To je docela složitý s tou hlínou. A žádný minování, minuje se jenom na jednom místě. Jo, ty nás slyšíš, hele, jestli chceš, můžeš jít těžit, můžeš těžit hlínu, můžeš nám pomoct taky tady se zdí, není problém. Nebo já vám naházím řízu a ukážu vám, kde máte stavět teď, nebo podlahu. Jo? Marlexi. Když tak pojď dělat tu podlahu nahoru. Jo, dodělej bambus, pak ho zase vysaď, buď tak hodnej. A je to potřeba celý poupravit. Ty ovce nezabíjet, jo, to je speciální podívání. Já si musím dokončit ještě Tak. Udělat brnění? Mám jen čes. Tak má co, já ti vyházím matroš. A ty to dostav jenom sem, koukej. Já ti to předznačím do prčic. Tak se musí rozhodnout, jak to bude dál. Je možný, že tady budou ještě mini věže. Tak. To pak. To je vtipnýho. Má tu žnáně, Ty ovečky tady, ty 3 nezabijete, jo? Ty se nesměj zabít. Tak. A jeď až tam dozadu. Tady máš matro. Moši. Vem si to. Počkej, nechoď pryč. Já snad udělám bednu a naházím vám se materiál. Někdo dokázal dodělat tu... A to budu muset udělat sám, ale tam se blbě stojí. Tak tam bych dal bednu. Jo. Bedna. Materiál budete mít bedně, jo? To vemte. Ta stěna je už do... Já tam hned se běhnu, vydrž. Já nemám místo vůbec, nic. Takhle, tak. Běžím za tebou. O, do prčic. Spodek zůstane, pak se to poupraví. Tu levou stranu taky můžeš celou zvourat, až... Já nemám krumpáč, pojď, já ti to ukážu. Až. Drž. Já si musím vylit sem. Jo. Tak a bourej do šikma, jo? Vždycky kostku nahoru nebo 2. Teďka doleva ještě kostku. Tugej. Takže tady to zbou... Tady tu dáš pryč. Tak. Pak dáš ještě tuhle pryč.
No, tady tu pryč. A tohle bude jakoby s terénem půjde. Jo, ty to tam klidně vyndej, Sevene. Ne, tady. Tak a teďka můžete sjet celou stěnu až do zádu. Jo? Tohle tady zůstane. Možná, že to pak ještě dorovnáme, aby to bylo stejný s tím. No. Já bych si mohl udělat někde krumpáň, do prči. Ale mě to baví, jako. Takže vám chci dávat příkazy, abyste si nemysleli, jo, ale... Nemusím za nikým běhat konečně. Teď to chápe. Tak, tady krumpač. Hej, máš, jako můžeš nějak stáhnout. Co? Možná, že to ještě seřízne, uvidíme potom celý. Hej, můžeš nějak stáhnout tu mapu? Že jenom mapu, ne že je záloha. No, můžu ji stáhnout. Mělo by to jít, no. Víš, protože pak bych se mohl nadat ty, Co? kdyby jenom mapnul. A ne... No tady žádný už pluginy nejsou, to je vyházený. Jste se zbavil o tomhle. Jo, ale že by si stáhnul tu mapu a mohl bych sem dát pár pluginů. Jo, takhle. No. Hele, tady je problém, že mapa musí být do 200. Jo, a určitě to nenavýšili. Takže nevím. Jo, kluci, hlavně si tam připravte nahoře si připravte bedny a dávejte to do beden, ten kobl budeme potřebovat, jo. Možná, že se ještě bourá část. Jo, asi jo. Dejte to i s tím celým rohem, hele. Pečko, vyběhni nahoru. Na hrad, jakoby. Já si za chvíli udělám ten krumpáč. Že to stihne. Pokud potřebujete postel, tak si vyrobte, ale ty 3 ovce tam prosím vás nezabíjejte, jo? Jak? Ty jsou... To jsou taneční ovce, to jsou moje ovce, já je naučil tancovat. Ne, jo. Dělám si srandu, ale prostě nezabíjet. Tounohu. Páč. Tak já vám jdu pomoci tady na avtu. Mapu vyhodni. Tam je do bedny. Musím dát z ruky. Protože chci, aby to k něčemu vypadalo. Rozhodně lepší. Jo. Klidně to tam celý sešrotujte, jo. Kdybyste měli hlínu, můžete ji tam rovnou pokládat. Já jdu ven a já vám ukážu, kde můžete ještě, jo. Tak. Tohle to celý pryč. Jako vidíte, že jsou tam díry, můžete pokračovat, jo? Ale za ty díry ne. Ty kostky. OK? Pochopeno, super. Má někdo hlad? Jedna stačí napsat do chatu nebo něco. Máte hlad. Já už nemám míst.
jídlo? Pojď, já ti dám. Mám chleba. No. Do práci. Že nemám místo už na... Tak nahoře je bedna. Musíte udělat bednu, je tam i materiál, udělej víc beden. Nahoře na hradě. Běhni tam. Tak, ty schody. Zatím pryč. To pryč. Kdeže ta... Nahoře. Musíš ji vidět, je tam jediná malá bedna. Když vyběhneš, zatočíš doleva, tam jak je březová podlaha. Ten barák zvourat můžete taky, jo? Jde pryč. Počkej, ta bedna, co je na... Jo, ta, co je přilepená na tom, na těch vrátkách, nebo co to tam je. Zůř Mety. Jo, to je můj server. Paním se taky. Takže Marlek si klidně celý ten barák zbourej, ale všecko je potřeba, udělejte bedny a naházejte to nahoru, bude tam, díky moc, bude tam jakoby zatím dočasný bordel, skladiště, aby jsme nemuseli běhat a schánět rychle materiál, jo. Díky moc. Tak jo, vítej. Díky moc. Protože nehraju jenom tohle, hraju všechno možný, kromě teda F-Moru. Malý moment. Takže vážení, už jsem zpátky, omlouvám se velice moc. Ano, můžeš se k nám připojit. Samozřejmě, když si vyroluješ v chatu, tak je tam IP adresa a port tam je. Ještě nějaké místo tady máme. A doporučuji mi čistý Minecraft. Pokud si bude ti hra lagovat, je to možný, že to máš. Takže vážení všichni, co mě slyšíte, i tady můžeš se připojit k nám na server. Na Discordu, pokud máš Discord, nemusíš mluvit, můžeš nás poslouchat. Teďko to tady zrušte. Nahoru dávat. Jo? Teďko nahoru. Je potřeba to všechno poupravit. No, to možná nakonec bude zámeček spíš, potom až věž dodělám, protože musí vypadat stejně jako tam, ale... Jo, to nikdo nevytrolil. Dobře. Takže mám nějaký dřevo. Mám dřevo. Čí bednu, a nebo to můžete nechávat dole. Nemusíte běhat až... Ahoj. To je všetko můj. Nebo nikdo ti to... Na Discordu, hele, když vyroluješ tady Streamlabs nebo Stream Element, pouští jednou za čas odkaz host, místnost, pak mě musíš napsat a já tě přetáhnu do místnosti, kde jsme my. Jo? Jasný, Mety? OK.
A ten odkaz je na Discord. Je to tam napsaný Discord host. Tak. Bednu jsem si vyrobil. Takže. Ne, radši to budeme dávat nahoru. Nebo tady. Vážení, co nepotřebujete, vyházejte zde. Já si udělám. No, můžu si udělat, prosím. Stone, sekira. Tak. Já jdu za váma zase. Všecko to nanoste nahoru. Tohle některého dřeva udělejte. Medvědy a takový ty. Jenom nezabíjet. Jo? Ne. Jenom monstra a tak. Všecko přenosíme nahoru. My to pak poupravíme. A vždycky, pokud, abyste pochopili, o čem já mluvím, musíte se jít podívat kousek dál. Pádem uvidíte strukturu toho hradu, nebo tohohle zámku a tak. Ale tady je slime. Zácný. Ty medvědi hrozně rychle Utíkaj. Jo? A taky se množej. Já pak udělám mechanismus, aby nám tady něco na serveru hrálo, to si ještě pamatuju. A to je nějak krumpáč. Jo, když ti to nepůjde, takhle, dočasná adresa, pak je stálá adresa, ta se teďka, jo, ta se teďka zobrazuje, takže když tak tu dočasnou máš tady v chatu, co jsem posílal, někde nahoře to je, metry. Hej, když tak plus ty bedny. Jo, co je v těch bednách vůbec? Blbost. Jo, takže bordel bedny, jasně. A když se vám Minecraft laguje, je potřeba, abyste si to stáhli, poupravili. Na to různý, použili nějaký. Mně se ten teď je to prostě, je to Je to, že když tady třeba dlouho nejseš, mě se to stává taky. Méďo, uhni. Oni porodili ješky, teda medvěda. Je všecko v pořádku slyšet? Doufám, že jo? Máme to lepší. Jsou tady 3 krásný nebo 4 krásný zatím stavby. Tak. Já vám k tomu zahraju, ať vám to jde líp. Okay. Au! Něco hitlo. Tak jo, já běžím k farmě. To se sbírá dát nahoru. Ať nestratíme zbytečně materiál, který budeme potřebovat na něco jiného. Jo, zkus je vyvíc ven, Marlexi. Oni tam nemají co dělat, oni se tam dostali nějak. No. A já nemám vít. A vy máš mlíko. To znám. No. Kdo má hlad, může se tady nakrmit, nezničit. Ovečku tady necháme. Můžeme stříhat a je tady jediná v okolí kravičky. Z kraviček se rozdělte, jo. A pokud něco vezmete, tak to prosím vás zasaďte, zatím tady není žádný automat. Ale dámhle někdo pokosil břízu. Když pokácíte břízu... Nechaj
poslouchejte, když pokácíte břízu, prosím vás, musíte to zasadit. Jo? Moje. Ovci tam nech, Marlexi. Já už nemám místo zase. Je jedna hlína, já ji nemůžu vyhodit. Mrk. Kamo, já ho zabil. Koho? Medvěd? Ty jsi Marle. On mi tu dává věci do česty. Tak proč to tam máš napsané? Já tam mám napsané nekrát. Ale ne, prosím tě, taky musíš číst tady trošku. Hlína, jo, já jsem věděl, že někde je. Tohle vyhodím. Tony. Ando. To chtěl vzít. Jo, tu hlínu. Jsem sebral 7 chlebu, když jsem rozdal. Někdo chleba, než ho s ním jen tak? Moc stačit rozhodně nebude. Aha, tak to jo. Tak to dík. Čím tvůj život, tak... Ale nechytím? Nechytím? Hej, nechytím? Honit se tady můžete, ale někdy jindy. A babu se teď nehraje. Lám za... Tady někdo griefoval, víš? Běž na stranu. Hej, jde toho. To je zbytečný. Zase začíná se pošťuchovat. Pojď do vody! No, super. Tady takhle jen tak narychlo zadělám. Tak, tam chvíli. Čekaj, já si prvně... Má někdo koblo u sebe? Mety je tady. Že to mety funguje. No, Na spawnu si můžete vzít, co chcete. Je tady zase někdo. Tak. No. Je to asi následovně. No? No, co bys chtěl, ha? Nic. Tak, další hlína. Uhní s těma klusajícíma mamama. Pepečko, zase zlovíš? Vypadni. Matu, že jedem proti tebe iba rukami a... Hele, dáte si někdy fight, teďka jste tak dobří, jo? Já potřebujem Infinity. A co ti bude infinitka? Jdu do... A Pepe spadnul z velké vešky. Nestihnul jsem se zachytit. O...
Plus někdo, jedna VP, Hyper, Pixel lobby. Hele, asi ne. Možná jestli tady máme místo, tak si jedničku můžeš dát tady s Pepečkem. Ten má rád takovýhle věci, že jo, Pepe? Tady se můžete zabíjet na chvíli. Pojď. Pepe, jsi tam? Co? Tak asi ne. Asi na to nemá náladu, já se půjdu na něj za chvíli podívat. Ty máš výzvu od Pitíčka. Češi neumíte už háčky. To tam vypadá. Okay. Jak to tak vypadá, tak to zase zbývá na mě, že? Dobrý den. Ahoj. Čau, Maserko. Čau. Tak co, jdeš mi pomoct, nebo tady budeš fajtit s nima? Já tady celou dobu se starám o farmu. Jo, tak to jo. Hele, a jestli by ses chtěl... Jsem dal na zem, prosím tebe, já, jo. A ty ovce jsem tam dal taky já. Jo, jestli bys byl tak hodnej, pokud máš v řízu, tak vysázet po 5 až 6, nebo tak nějak je to rozpočítaný. Jo, já jsem si ji ukradl, že jsem potřeboval plot, ale já to tam jdu zasadit. No. Já se o to budu starat. Jo, ona ta farma musí být dost velká, já jsem nestihl moc z toho, víš. Mě řada nebere. A to... Sázet od... Bridge. Okay. Sázet od... Tam je to i napsaný, jo. První řada se nebere. Ale... Jo, tak... Ahoj. Ale ne. Ale oni nerostou. Oni rostou, ale trvá jim to. Seká se to. Mně se to neseká. Se to. Stáhněte detaily, poupravte si to a... Já jsem na mobilu. No na mobilu to bývá, no. Tak ty. Tady to. Teď mi vyrost přímo před volvič. Mám si to, ne? Ale můžu udělat na to... A co? Ta farma, že jo, ona je... Ona není dokončená, víš, to je akorát zhruba vyměřený a má pokračovat dozadu. No, já už ji rozšíšu a budu tam dávat ovce a... Ovce by měly být někde jinde. No, tak tam dám jenom krávy a... Počkej, já ti ukážu. A na farmu nedávej, jak máme klasickou, tak tam nedávej. Žádný ty, oni to podupají a bude úroda v čuku. Já jsem je potřeboval aspoň za to. Stará se tam dal na... Že jsou na dobrý kusy. Jo, u nás se nelítá, jo. Jaké chodí. No tady Mety lítá, že jo. Jak lítá. Nevím. Já udělám další dort. Co, líbí se ti můj ozdobný dort na zemi? Jo. Protože jsi to dal na pitvu. Tak jo. Já mám asi stack u sebe a něco bambus. Fakt jo. Já jsem naposledy vysadil, tak jsem ho neskácel. Docela dost. No, tak a půl mám. Tak. No, ale pandy se nám vypařily.
Hele, jídla bude dost, jo. Takže tady to můžu zhrubat. Že tady ne... Ne, A já. Tak já rozšířím aspoň na to jídlo. ona rube do podlahy. Já myslím, že... Jo, takhle, tak to jo, ale tak si pouprav detaily, že jo. A pokud to hraješ přes mobil, tak ti doporučuji, Mety, abys si vyčistil telefon, udělal si více místa. Co děláš, Macku? Mluvíš na koho? Ne. Na mě nebo na Ne, mě? Mácu. Máco, ne? Kráso. Maser. Na tebe teďka nemluvím. Mluvíš na jakýho macka? Na mě nebo Ne, na... já svoji sestřičku. Vydělává mi prácičku. Tvoje ségra hraje sama? No. Doporučuji taky ubrat detaily, prostě stáhnout to na minimum. Trošku expandu tu, jo. Jo, jo. Teda. Já teďka musím myslet. Co tady provedu. Halo, Ahoj. Co pak? říkám, že expanduju tu. Farmu. Je. Můžeš expandovat. To je povolený. Cože? Že je to povolený. Jo. Stavba povolená, pane. Ano, schválena výsostným masérem. Tak. OK. Já musím se... Hej, nechceme zabít. Kdo by tě chtěl Hej, zabíjet? přestaň, nebo nám skončí mají. Co tam dělají ty medvědi? Hej, ty medvědi bych se je tady zasadil. Já půjdu pro pandy, kámo. Jo. Máme pandu. Já chci pandu. Aha. Tu věž musím protáhnout až dolů. Tam mají být schody. Dole. To někdo rozgrifoval, já nemám schody. Tady někdo spawnuje ty medvědy? Jo, ta bedna, jak je u farmy, tak ta je moje, tak prosím Nikdo nebrat. ti to brát nebude. Pojď se, Vítko, tak a teď je zavřu, Ty to zavřu. Jo, na mojí postel tady, co je na základně nelehat. Ta je, já se spawnu taky. Já jsem propustil tu, že jo. Klizečku, dobře, to tady někdo zapne. Jdu namnožit vajíčka masera, jo? Nebo slepice, teda. Jo, může. Množírna. Uděláme kurní. OK, pokud nemáš problém s mobilem nebo s internetovým připojením, nejdřív si to překontroluj, klidně si můžeš přijít s náma zahrát, ale je nás tady 1, 2, 3, 4, 5, se mnou 6, takže není problém. Dodržuj základní pravidlo stav, postav něco hezkýho, negrifuj, pomáhej. Je to o zábavě přece jenom. A pojď na Discord. A pojď na Discord, máš ho v chatu. Jinak IP je taky v chatu. Dočasná. Já si pamatuju Woodku, .aternos.org, IPNet 48947. Tak to tady zopakuješ. To pamatuju aspoň to. Tak ale já přemýšlím, kdo protáhne. Máte někdo kobl, že bychom protáhli tu věž, co jsem stavěl? Já tady mám sám problémy se slepicí, takže asi nevím. Okay, z koblu ne, briky. Mase. No, Dáš na chvíli. kam? Potřebuju pár XP lahviček, protože tady máš ty levely. No a co s nima?
Já mám 8 Tak si je vyrob. to nejde. Ne, Spell kobl, já HQ. jsem si to splet. Vážení, někdo se, buďte tak počkat. Briky, ne kobl, dobře. A řízu mám. Někdo uhlí nebo... Mám či nemám? Jo, hele, dřevěný uhlí, super. Tak tady na hradě udělám ještě jednu pec a v tom vypejkejte briky, prostě stony. Se někam pohne. Kdo by chtěl Hej, tak můžu... Vyrob lahvičky, můžeš si to vyrobit, nebo já nevím, já ti nebo to sem Nejde. napiš. Protože ty se občas lagneš. XP lahvičky maserko nejdou na to Ne. vyrobit. Jdou jenom give, Na, ale to bys musel jít do dungeonu a ten se těžko na co by hledá. se to mělo givovat? Tady ti, když tě za... To je jeho. Ale, Prej, ale tady... prej to má zabugovaný. Prej to má zabugovaný, že tady máš blbě zabugovaný Nemůžu to najít. XP. Rozmnožil jsem krávy. Budeš tak Ej. Počkej, poslouchej mě teďka. Budeš tak hodnej, jo, a pošleš to znova do chatu, tu IP dočasnou. Já to můžu maximálně vyhláskovat. Já teď jsem na streamu a teď... Dobrá. Ne 4, 1, 6, 7, 1. A to ne, to... Hele, vyjeď si, já si to tady... Já tě to tady zkusím najít. Nebo víš co? Teď se s náma chceš bavit. Budeš se chovat slušně? Důležitý. Ej, další slepice. Ej, Takže... promiň. Jo. Hnedka vydrž. Já ti to tam kopnu. Doufám, že máš IP adresu serveru. Mělo by ses připojit přímo k nám. Tady máš na Discord. Ej. Můžu udělat kurník masar. Co budeš dělat s kloboukem? Já jsem chtěl vyrobit pec, jo, to jsem vyrobil. Dropper! Masar. Hej, tak můžu please... Ježíš, givni si 2 lahvičky, když seš nedočkavý, nedokáže se k tomu dostat a hotovo. Jasný? Výjimečně každému povolím, tady nagivuji a rozděl. Takže kolik nás tady je? Kromě mě. Ne, počkej. A já tak mi dej opět. 1, 2, 3, 4, 5. 5 nás tady je. Takže každému No, po 2. tak- Kolik? Já opět. Umíš počítat? Umíš počítat. Tak. Cobblestone. Rozděl a panuj. Já už jsem rozdělil. Máš se slušně? Kámo, máme tolik To je dobře. bambusů, že tím můžeme nakrmit celou armádu. Když mě někdo štve. Jo, a mám asi několik těch stožárů. Ne, jak se to říká, jak jsem udělal výtek z toho Jo. u tebe. Žebřík, lešení. Ahoj. Lešení, jo, tak toho máme celý stack a půl. Jo. Slyšíme se? Ahoj. Jinak čau, když si dobrý vyjedeš, den, můžeš pane. se k nám připojit, ale nemusíš si to najít v chatu, já jsem to tady postoval. Ale Dobře. teď můžu říct slovo. Wood, cook, kock. Port je stejný. A můžu si tě toho zeptat, Masarko, můžu dělat ten kurník. Kurník. Chceš dělat slepičárnu? Kurník. Můžu dělat kurník. Počkej, tak to není špatný nápad. Kafilerii dělat Můžu dělat nebudem. kurník. Tak počkej, najdem na to místo hlavně, pojď. Jo, já si jenom vylezem z té vody. Já jsem tady rozmnožil, víš, aby jsme Jo, to jo. už... Kde seš? Tady nahoře, ty malý věže. Já jsem tady. Nemůžu to tady najít. A co hledáš? Musíš iPadu? koukat na mě. Nebo- Má srdce hraje, jak tam je v chatu, jo? To je to oranžově označený na Počkej, YouTube. už jdu za tebou, Masarko. Já tě vidím. Je to docela vysoko. Dobrý den, pane. Tak. Kdyby byla dobrá Já bych udělal slepičárna. tady, Ne, tady ne. Já bych udělal, Tady ne. Tady ne. ale Hej, nějak blízko ty- farmy bych to Počkejte, udělal. jeden po druhém. A nebo můžeme udělat Já vím, kde bude a tady slepičárna, bychom pojď. udělali- Už jdu. A musíš to zarovnat, Já udělám tady vyčistit, přebytečnou hlínu Jo, budeš dávat na udělám hrad, jo? most. Tady? Tady.
Nebo tady. Tady. Tady mě dotěžil. Tady a všecko tohle můžeš splanírovat zarovnat, jo? Zbytečnou hlínu. On to někdo těžil. Pojď se, Já ti to prosím. tam zkusím ještě postnout jednou do chatu. To není prosím, pojď sem. Kravopojď. Tohle je dočasný server. Jinak mám svůj. Jdeme. Pojď kraví. Tak, máš to na YouTube. Kravičku. Ty to posíláš na YouTube. No, do chatu. Ty jsi si jako myslel, že to bude. Nemám kam teďka. Na Discordu? To by se ukázalo, ale ty bys to neviděl, víš? Ve veřejném chatu. Tak já moc... Pohodě. To... Všecko bude dobrý. Hej, tak co ten kreativ? Žádnej kreativ nebude. Jestli nic nemůžeš postavit, tak běž spát. Tak já za to nemůžu, že tady máš ty levely zabagovaný. Ale nejsou zabagované. Ne, já jsem střelil tu krávu. Zajímá mě, že mě se to nebaguje. Ale ty Máme levely, další krávu. Máme že další špatně krávu. vypadávají z mobu. To já neovlivním. Kámo, máme asi 1000 krav, kámo. Kdo to z nás spawnoval? Vůbec nechoď se koukat na to, jo. Kdo zas Ne, cheatoval? já jsem jí rozmnožil, kámo. Tím obojí. Jo takhle, ale víš, že Kámo, že krávy se tam nepěstují, že krávy už mají svoje místo? Kdyby se s náhodou zeptal. Jo, já je tam potom... Tak hele, já je potom ten kopeček donesu. tady můžete celý normálně zarovnat, jo? Se vůbec nic neděje. Tak jo, ale já si jdu ukrojit ty věci, abych Já nemám tolik věcí už... lopatku. Jo, jinak máš... nebo co potřebuješ? Briky, jo? Potřebuju briky. Ty krávy bučej nějak. Briky, tak pojď ke mně, já ti je dám. No je do té úrovně, jak má co klidně pokračuje. Pojď za mnou. Kdo to je, Maty Majer? Maty, no. Tak, tady ten strom může jít taky tam bude klidně to, pryč, v pohodě. A Můžete, hej hoši, tak kdo mi chcete pomoct, tak pojďte k farmě a uděláme tu, pojď sem, na. Tohle jsou ty briky, ne? Já jsem je teď udělal. jo, Ne, slepice, ne! Chytni ji, kámo. Chytni mi tu slepici, nebo se trefím. ale když tak si hoď pod sebe hlínu, Mety. Děkuju. Tady zase někdo, okolo hradu se nemajnuje, buď to tak hodní. Je někdo zase to. Maserek, kam jdeš? No tady někdo těžil a nevím proč z jakého důvodu. Jo. Díra do nikam. No super. Tak. To jsou ty briky, ne? Co Jo, chceš? potřebuju, no to jsou oni. Tak já ti je můžu ještě vypalit. Já na vypaluju 30, i na no. tom na hradu. Protože to vypadá divně, bude to. Máme někde portál? Co? Co jsi říkal, Pepe? Jestli máme nether portál. Jo, máme. Musíš na spawn. Hej, kdo to chodí vedle mě? To je kdo? Sova. Čau, kámo. Mám ti vajce, ona. A máš vajce. Vypěstuj si vajíčko. Vejce nežeru, Nebo se udělej. žerou omelet. slepice. Ne. Nemáš Co abych zač. pod hradem, aby mě někdo šel helpnout, někdo ze sekirou. Nebrat, tady musím dát cedulku, nebrat. To je. Jest FIFO a jest moje. Pokud tady FIFO. Na základě, Hele, já moc Minecraft nehraju, jenom co mám tady dělat, já jsem tady na ty hra pro více hráčů a normálně tady přímé přepojení přidat server, nebo co mám tady dělat, jako. no dáš přidat, Ale ty máš ten dáš přidat počítač. server, no. No, A tam zadáš IP adresu a port a název. mám tady název serveru a adresu, takže co mám kam dát? Název serveru
Poslouchej, název serveru je třeba Apačská dolina, jo, IP adresa bude www.zahnudoleva.cz, jo, a port je úplně poslední. Takže do IP adresy hodíš IP adresu a port hodíš až úplně dolů. Jo? V pohodě? Díky za pomoc tady. Tady to může pak to brát dáš jen uložit. FIFO. Pak už by ses měl Hej, napojit. tak, ona se nabodla na můj bambus. Ty máš bambus, já myslel, že Masere. máš banány. Masere, pojď ke Ne, mně. ne. Okej. Po mně někdo hejtí. Tady to je, toto je funny. To je very funny, no. Já tady potřebuji udělat prostor, abych se dostal k té věži. Ale jsem zapnul Alex. Jo, Já už ji vidím částečně. To musím nahoru. počkejte. Všechno to tady, Macku, sundej, všechno můžeš. Všechno půjde pryč. Já nemám zas místo. Pojď Maserko, pojď. Nemůžu, mám práci, prosím. A ne, bo uteče tak No tak jdej do ohrady, tam kde má být. Mě někdo střílí. To budou Kdo zombíci, tady jasně. střílí? Když vlastně ne. To je dement. Těší mě. Sorry. Zase Pepe dělá To je, blbosti, to je, viď? toto. No jo. Hej, tu vodu tam kdo vzal? Z tý, jak se tam skáče z toho ze zhora. To se nemá brát. Jakou zase vodu? To je skokánek toto. Ze zhora. Zas budu běhat po serveru a zjišťovat, co se tady děje. No, mě zabil Pepe. Víš, Pepe? Na Sorry. ekranu, sice nevím, s čím jsi to udělal, jo. Hele, nebyla tamhle. Máš brutální. Testoval jsem luk. Počkej. Kolik máš prosím tebe enchant na luk? Power 4. Aha, jenom, jenom. Mám IQ. Ale to svoje testování se nech někdy na jindy. Tak dobrý. Kam už to... Hej, kudy na... Škoda, že tě tady nemůžu uvěznit do věznice, víš, jaký by to bylo pro mě potěšení. Právě mi vykadila ta... Co ti tam kadíli? Ne, vykadila mi vajíčko. Já jsem rád, můžu udělat další dort. Jo. Proč mám klumpač tady nějaký? No, tak ho vemu, ne? Stejně. Železo. Kámo, máš diamant? Dej mi diamant. Diamanty jsou dole. Bráško, diamant mi dej. Tak. Ty máš 7 kous, máš diamant a spolu 3, 4, 5, 10. Pepe začni něco dělat. Já chci diamant, bráško. Krávy mají být nahoře, jo? Když tak. Vás to zajímalo. Máš diamant? Teď pak budou muset být schody. Počkej, co? Pojď, já ti ukážu, kde mají být kravěčky. Nazdar, studio. Zduř, T-Rexy. Zduř. Počkej, kdo je tady ten novej? Hoši. Houby v koši. Houby nebo? Houby v koši. Hej, proč mi ty zvířata, buď mi... No. Hej, No. tak to si ze mě děláte prdel. To pak. Sorry, ale prostě ona přijde slepice, napíchne si hlavu do toho. Čeho?
do bambusu. Přijde kráva, píchne si uprostřed hlavu do bambusu. Přijde čtvrtá kráva, stoupne si na bambus. Oh bože. Cože? Jako vážně? Oni Jo. jsou asi hotoví. Oni mají rádi můj bambus. Ne. Oni ho čuchají, když Pepe tady pobíhá zase. Já mám nový crockback, já mám nový shield. Jo, Pepe. Hele, mám 8 staků hlíny. Tak z toho zašíleli. Chcete 8 staků hlíny? Jo, Já potřebuji- můžeš začít pokládat, to je pravda, no. Pojď. Já jsem řekl, jestli Jestli chcem, no my chcem, aby zmakal taky. já jdu do net, Jo, ty jdeš do nedru, no tak to hoď nahrát. Jo? Já potřebuji, aby mi někdo šel pomoct. Jo, to se mám rozkrájet, hoši. Tak někdo co něco na mě dělá, kromě Pepeho, protože Pepe nedělá nic. Že je Pepe, jenom střílí. Svým powerem 4. Jo, Power 4. Oholí to... Power 4, údajná síla, super. Power 4, oholí to Nestíne. jde do zaběhu. Jo. Ale... hele, já jsem měl předtím brnění, do kterého... No, dobrý. Pohodě, pohodě. Já jsem měl všechno, já vím já. Roztrhejte si papírky Hele, tady. Ale nějak záhadně. Matty Mayer, I love Minecraft tady má napsáno, a přitom vypadá, kdyby přišel z někde z Cartoon. Minecraft. Ale není to jedno. Hej, what? Kdo to tady... A co? To jsou nějaký otazníky, nebo co? Nějaký kostky Hej, počkej to... Jak... Počkej. Ty se jmenuješ Seven Coast? Pepe. No. Ne, Ne, tady můj brat. můj brat je brat, tak. Mám mě Jo. rád. Ale přitom... To je, kámo, Seven Coast, co potřebuješ? Jo, počkej, ty tady s námi mluvíš, aha. Jo, on leží. On leží v posteli. Jo, aha. A já, že hej, proč ho a proč ho slyším tam nějaký dětský minimum hlas, víš? Tak je na Tak stydle. to sorry. Ne, Hej, proč jsou všude tady ty otazníky a A proč se nezeptáš otazníku, jak já to mám vědět? No, já jdu udělat ten kurník. pojď sem. Já chci pomoct. Pomožte mi někdo s tím kurníkem. Kurník, stačí, už jsem ti pomohl. hej, Maserek, No. Nechceš to psát tady, abych Hej, bych ti proč tady je rozuměl. otazník? Co je to za verze? 1.12, jaká je to verze? Asi si, teďka nevím. 1.12.0. Myslím. 1 nebo tak nějak, no. Tak. Hej, tohle skopu. Dělám to do téhle úrovně. Hej, skopej ty otazníky, prosím tě, VPP. To zničíš na jednu ránu. Nemám místo, neházejte to na mě, radši makej. Normálně to tady natáhni. Škoda, že tu není ty rekapitátor, že by Jo, se stromy jedna těžily. rána a strom by byl dole, jo. To jsem snažil se najít jako v Fadonech a nenašel jsem. Je to tam, já jsem to měl na serveru. Ale ne, jako klasicky, že přidáš addon, že jo. Já jsem to přidával přes Aternos. No jo, jenže to přidáváš na Javě, víš? No. Tak je, fakt, no. No, Absolutně jsem tě teď nepochopil, Maserko, ale OK. že co na tom, Já jdu dělat ten co na kurník. tom nechápeš? Ty asi ještě chytrej, spíš, víš? no. Vůbec nic netušíš. A jsi prej chytrý. vyzná se někdo z vás v plá... Já trošičku. Bylo by lepší, kdybys to psal, protože když chceš říct něco a pak zvýšíš hlas, tak tě to schválně zabanuje. Zalagne, tak. Což je zajímavý.
Když je On se seká No, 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 no. strašně. Ticho. Ticho před bouří. Nebo Alexov. Nebo Alexov. Tak. A co, bourej. Můžeš bourat. Hlavně všechno se sbírej, dej do beden, pak ty bedny třeba tady zatím nech a ty se seberou. Je to lepší? No, Já tě slyším. paráda. Hlavně do toho neřvi, ať tě to zase nezalaguje zbytečně. Tady je... Teď si se seknu. Mám kus věže vevnitř. A ještě kousek. Maserka, udělám tady most. Jo, k tomu kurní. Ne, zatím tam nedělej. Zároveň, Ne, jak prosím. zarovnej to až dozadu, ať je to ve stejné úrovni, jak jsem ti ukázal. Jo? Hele, já už mám představu, jak to udělám, takže... Aha. Abys to pak nemusel vyhazovat dolů v tu krumpáčem. Ne, to bylo... Aby to bylo pěkný a sedělo to, To udělám pyrotechnikou. aby to sedělo. No, sekírku. Já mám, ale já ti ji dám, ať jde k farmě, já jí dám železnou. Černý kůň. Černý kůň. Hej, když se Když ztratíš, tak se zabij v lávě, nebo se utop. Nic se ti nestane. Stačí odpověď? Jsem rád, super. Hlína, já nevím. Takhle. Na serku, kam se říká, že chceš tu hlínu. Tady je podhrad. Super. Furt chceš, abych něco dělal. Furt nic neděláš, Proč je tady hrubá hlína? Mně se to nelíbí. protože doroste. jak chceš získat To je fuj tohle. Fujky. No. Dál. Nevím, kdo může dávat tu To. hrubou hlínu. Jak to vypadá hezky. Nevypadá je to. Jo, když se ti to nelíbí, tak se na to nedívej, anebo se na to vyzvracej a bude to ještě hezčí. To je banán. Já jsem viděl, že máš banán. v No, ruce. mám banán. Nebo Měl neviděl, jsem viděl to na banán, streamu. měl jsem banán. Měl jsi banán. Už nemám banán, budu si muset zase koupit. Tak já jí dám. Tak jí dej železnou, bude s papouškem. Podhrát. Jo, podhrát. Tam klidně to šoupni do bedny. Podhrát. Myslíš tam, jak je ona? No, jak je ona. Tak, sekírka. Ej, Macku, otoč se. Macek. Macek je to... Macek je osoba, no. Winsworth, tyhle, já nevím. To kde mám? Já nemám tyčky. To mi to nejde. To... Tady. Tak. Tohle ti na chvíli vydrží. Jo. Jo, tady. Ale nevím, kam mám dát tu línu. Do ty bedny Jo, dole. Ne, kde jsou ty bedny? Pod hradem. Jo, tady, jak Ale je ta hoď pecata to na ní, vlastně. ne? Já ti pošlu další sekírku. Charlie Chaplina tamhle na stěně. Proč to je křemený blok? Fuj. Já dělám dneska na však. Děláš ptákovinky, jo? Hej, proč je tady? Mně se líbí, že tady jsou dveře u té farmy, ale tady je tak... Pojď sem, Eva, nevím. To popsat. Tady prostě kostka. Dveře.
A stejně v tom to má Jako kdyby tam někdo... díc. No. No. Zapneš na... Já zapnu anti zapni, nezapínej. A ty můžeš zapnout to, aspoň medium? Jo, vy chcete obtížnost, když jste to chtěli vypnout. Ne, jaký ne. Ne, já chci... Tak máte, ne? Chcete lovit. Žádnej kreativ, na to zapomeň. No. Jo, protože tady zapím Blaze, vy. Co je Ještě, aby se to? mi ní- No ale zase to dej na novou. Hele, Studio Moone, když nebudeš línej, vyjedeš si a najdeš si mě v chatu, tak tam... Studio Moone. To je copyright ban, dej mu ban na tomhle kanále, on má cizí Ne, jméno. to je mi úplně jedno. Ať není línej a vyroluje si nahoru, tam je IP adresa dočasná i sportem. Já nebudu každou chvíli házet do chatu. Já ty Blaze dávám na 1 ráno. A tady nic nevyrobím. Nic neudělám. Počkej. Je to tam postnutý. No je tam v chatu, nahoře, vyjeď si nahoru, nad sebe, nad Streamlabs, Element, najdi si můj nick. A je tam Konečně, Woodcook. No kde? Kde píšeš? V chatu píšeš, tak si musíš věc nahoru. Jo? Jinak moje IP adresa dočasně nefunguje, protože jsem na serveru nebyl. Tak. Je tam jiný. No, Tak si užij tu. Zombici. Už jsou tady. A teď budu dělat. Tak to ne, hoši. au. A. Já to tady musím vypnout pod hradem. Ne, To ne. Nebo potřebuješ, aby to bylo zaplý? zase. Já chci, aby to bylo zap. Ale medium aspoň. Ale tady ne? tam medium není, tady je akorát easy. Tak tam dej normál. Hard. Jo. Nebo dáme jednou Normál. tě seknu a budeš hotovej. Normál. Normál tady není. Plus... Ne, dej normál. A tak se tady nic... No, tak to je ale už problém. Nedr. Mety. Potřebuji dřevo. Mě tvůj server hodně baví. Jo, mě tvůj server, no to jsem rád. To jsou tady různé Ne, situace, no, já za no. každým běhám, upravuju a tak, ale to nevadí. Proč ne? Já to stejně nakonec postavím. Až tam easy. Jdu stavět kůrní. Ne, dej tam normál. Olip si šos, já tady stavím pod hradem, já nemůžu dávat normál. Pojď, jestli chceš fajtit, tady máš kostlivce, všecko možný. Studio Moone, jestli jsi tak natvrdlej. Už jsem 3krát říkal, že je to v tom chatu, na kterém píšeš. Jeď si nahoru. Teď Studio Moon je vždycky úplně blbej. Pokud to je fake. Pokud to není, tak zdravím. Protože on někdy trolí, víš? No a jde do háje. Opakovat to už znova nebudu, příště dostane. Takový, jak se říká, dostaneš ticho. Já už neodpovím na to, když napíšeš. Aspoň tak půl hodiny budu na to odpovídat. A nikdo už ti na to neodpoví. Nebuď línej, nejsem tvoje matka. Tak kde máš, ne, jo, dal jsi to pod hrad, jo? Tu hlínu. Já mě došel chleba, nechceš slepici nebo něco? A už se jedině Asi tě svědí oprávněně. Někdo by tady... Tak, Mety přesně. Mety si to dokázal najít. To je těžký. To je složitý, tyhle. Kde to asi může být? To může být. Já potřebuji schodek.
Tak. Hlína. Jsi říkal 3 staky, ne? U pičáku. Ty 3 staky ani nejsou. Super, ty vole, jsem stavitel Ne, bořek. ty seš bobřek. Protože to řek. Jsem stavitel bořek. Vítám vás u dnešního videa. Vítám vás u dnešního videa. Zapomněli jste si vzít peněženku? Nevadí. Můžete si ji IP funguje. Vyberte nám naši... Hele, Denderman se nám tady Denderman. Pojďte ho zabít. La. To chce Dendermana. A další Denderman. Hej, co se děje? Další Denderman. No, tady pod hradem jsou 2. Já jdu. Pojďte je zabít. Oni nám kradou kostky. No tak je zabít. Já dostanu. Uši. Hej, pak ty enderperly dejte mě. Ne, furt všechno dávat tobě, což normální. Maserovo není normální. Studuje Mune, já se na to koukat nebudu. Já jsem jí uváděl, je v chatu, říkám to naposled, byla tady, klidně si posuň. Pokud ti nejde tahle dočasná, tak půjde tam moje stála. Tečka, konec. Tak. Je to blbec. Já chci jen enderperly, protože chci hledat. Jo, end. Jo. Ale ty nemůžeš vytvořit, když už je vytvořen. Ne, peklo je vytvořený, já jsem se splet. Ne, on si chce vytvořit, ale taky může podle toho najít. No, ale to musí mít to oko, že jo. No, ale pokud ho chce vytvořit, tak to nejde, že jo, protože jedna. No, musíš mít Což je světem. 9. 9 perel, nebo kolik to je? Já chci Ale dneska nebudeš zabíjet draka. Zabíjet se draka nebude. si budu dělat. Na draka je času dost. Já jsem ho zabil sám a úplně jednoduše a nikdo to neviděl. Ještě to mám na tom. Jo, udělal Kill Ender Dragon a bylo to. No, to ještě mám jako na ty říši. Jo, a tam to přesně udělal také. OK, tak teda. Zabil jsem ho po svým. Jo, uděláme videa. Zabil jsem ho po svým. Jednoduše. Všichni ho fajtěj těžkým zbroji a já ho zabil v kalhotkách, když si to tak vezmu. What the fuck? To jsem dělal komandem určitě. No. Napsal Ale jsem podívej to se, mám to na svým. Ender Dragon. Zabil jsem draka, nebo tak nějak to tam je, mám to na YouTube, takže tak mi o tom něco řekni. Já už to tady začíná vypadat docela dobře. Tak, mně dochází hlína. Může. Nemám hlínu. Tak. To zahoď, Seven. Zahoď to do vody. Ten stůl tam můžeš zatím nechat, tam nevím. Pozor, díky za ochranu. Tak, co měli? Tady mám, co tady mám? Up. Tak když bude stažená dolů. Za chvíli.
Jo, tam se bude procházet. Kobl mě došel. Není dobrý. Tady jsou 3 Čarodejnice. Co s nima tam děláš, prosím tě? Kde ty jim ubližuješ, chudínkám? No. Tak to tady je. Jo. Lup sem, lup tam. To už je moc. zatím ještě nic. Ani jednu? Proč? Jak to tady je? Ne, O, pán má štít! To je dobře. Jo. A já mám papáničko. Nejede. Kobel bude vypálený, že? ne, Lama, proč? A se zabiju. Tady ve hře aspoň. tady. Tady tam. Mělo být uzavření, že? Nic, já nevidím nahoru. Tu poslední stěnu, jak se do toho netrefil. Tam je... Tady mi chybí. By mělo být eventuálně zde. Jo. Jak dlouho ještě bude stream? Hele, stream běží hodinu 45, pokud vás to baví, budu moc rád, že tady jste a že stavíte, takže může být ještě tak hodinku zhruba, abych to nechal. Mezitím ještě odbourám nějaký věci, já samozřejmě vím, že to nestihnu v celý dostavit. Že já jsem to myslel.
Tady mi chybí stěna do prčic, že jo. Jo. Tady je další kus stěny. A co, kobl. Takže v tom nevidím žádný problém. Je tady docela dobrá nálada. Nikdo nehádá. Takže ty, proč ne? Je pořád co děláte, je na co se dívat, i když teda se tady sešeřilo. Jako stream, server běží do té doby, než vy se odpojíte. Víci. Takhle to prostě funguje, takhle to mám nastavený. Už mám 104 taky, čeho? Nebudeš tak hodnej a nenapíšeš? 4. Laguješ. Nestůj tady. Jo, dík. Tak běž vypálit, a ti hodím a hoď to do pece, ne? To tady postarám už. Jože já jsem to ještě posunul. A to nevadí. Dobrý. Enderman. Klepej dovnitř, suchej ven. Dobrý den. Tak. To vypadá dobře. Zatím jenom vystavím, povolím. Tak. Věděl, kde přesně. No dole to může vypadat trochu jinak, jo? Nevím, jak to bude. Celkem. Ne, mně se... Celkově, to je dobrý. Ale to bylo jenom pro zatím. Už hlína došla. Jako vážně. Mám slz... Z oceánu. Tak to je perlu oceánu. Jsem měl už taky. Ale ne, že gastovou slzu. To, co vy... Škoda, že se laguješ. Bylo by fakt dobrý, kdyby jsi občas napsal do tohohle chatu, co tady je, jo. Takhle. Ne to proto, že jako... Je to dost náročné. No. Je tady už hodně... Oni to posílili, ale nedali tomu moc. Je škoda, že to sklo musíme zničit. Tolik písku na to padlo. Nemáme na to krumpáč se si oktačem. Ty za zvuky. Tepluče srdce nebo co? Tak pořádně, že jo? Vědí? Nevědí. Turisti nemají zbraně. Hrnaně. Co tam trefím? Kolik mám? 7 kostek? A to mysnu.
takhle. No, tady to zatím asi nechám otevřený. To půjde pryč. Vyštalo! Niple jeden! To byl výbuch. Kámo, my jsem snad někdo posílal creepery. Takový prdáce. Kámo, to je kámo. Říkej mi kámo, já jsem ti nevařil. Nevadí. Hele, má se reportně. Koho? Koho mám portnout? Mně na tebe, ale pak. Teleport. Protože jestli se zabiju, tak přijde. Nepřijdeš o nic. Věř tomu. Já to tady mám takhle nastavený. Nikdo o nic nepřijde, klidně se zabij. Víš? Ale odejdou levely. Ne, Já nebudu mít. ne, budeš mít levely. Všecko ti zůstane. Ne, ty z tebe vypadnou vždycky, i když je keep inventory. Ty vypadnou. Tak já se jdu utopit, takhle ti se podívej na server. Já ne na server, ale na stream jsem chtěl říct. To nevypadne mně, nevypadne to nikomu. Medvědi jsou tam hrůza. No. Jednu mi důvěřuji. Ta díra mě zastaví tak neprdi pod tím. Tak. Jak to vypadá? Z tohohle ještě vážení něco půjde pryč. To udělám. Říznu. Mám tolik matraše. Dávejte si pozor na creepery, jo? Ty dobroty. Tohle půjde pryč. Pasa. Lol. Tak co, máš levely? Máš. Ale já jsem se ještě. Ježiš, tak se zabij. Pojď do lávy. A do dejnice. Já nechci přijít do ty levely. Nemůžeš prostě otevřít chat a
Fortnout mě. Máš OP. Ale o ně nepřijdeš. Jako věci z tebe nevypadnou, levely z tebe nevypadnou. OK, tak to zkusím. Věř mi! Z nikoho nic nevypadne, ani jeden item. OK. To tak je nastavený. Čarodějnice táhni. Au. To trávila poušnem. Zemře. Čemu tu šmejdíš? Tak si počkám. Tak, stony, bricky. To mi nebude stačit. Co to udělat? Ruku. Je tohle tady tuče. Oga. Stop. Tak. Kde jsi? No, teďka běžím na hrad. Ale máš tam čarodejnici, jsou tam... Chceš ten... Když je za... Hej kámo, přivoláš raid? Tady jsou ty typci, který, když zabiješ, tak přijde takovej boss. No, přijde, já jsem ho zabil. Jmenuje se... Jsou dobří, budeš mít i kušando. Tím je naštveš a pak na tebe... Jo, už to... Tak. A za chvíli dojdu. No, a ještě si seber zbytek. Lol, kamo, tady je lava. Bacha. Který blbeček to tady pustil? Tady nemá být. On by měl dojít. Ale nevím, jestli... No, Fejzi. IP adresa by měla být na jeho serveru, když tak si věj, dočasná by měla fungovat taky, pokud už nefunguje, tak už. Máš tady kuši, jestli... Jo, tu si vem. Já na to nemám dřevo. To je bříza. Žádný blbost. Budu chodit po serveru. Jestli umíte kazit, tak si choďte do kreativu. Hej, za chvíli se... Hele Pepe, máš tam vičku, vem si ji. A je tam Enderman, já bych tam rád potřeboval stavit. Jinak IP, tam dám zobrazy, když tak svoji, ale chci tady jenom normální lidi, kteří nedělají blbosti. Když stavět. A nestaví se na spawnu. Tak, na chvíli to dám zobrazit. Tohle stává dočasná je v chatu, pokud nejseš línej, jak si vyroluješ nahoru, uvidíš to u mého niku. Pravo dole je moje stála a v chatu tady na YouTube i na Twitchi je zobrazená u mého niku. Samozřejmě můj nick je označený oranžově, protože já tam můžu zasílat ty odkazy. Jo. Easy. OK. Hrnu a já teďka jsem na to tady zbyl sám.
Díky. Aspoň někdo chápe. Jo. To potřebuju, to bude pryč. Ještě kousek. No, možná nechám. Levitace nevadí. To sklo musím odbourat. Super. Ráda. A můžeš zase spadnout, jo? Jasně. Jsem říkal, že se bude líst. Posvít. Tady zůstat. Proto mi to nesedí. Jo. OK. Hej, tak OK. Ty vole, já tam spadnu a jsem divoký. Tak. Jo. Vodní schody. Ahoj pavouci. To je doprčit. No jo, hoši, počkat. Do kouta mě zahánět nebudete. Tak, paráda. Klinky, další pavouk. Ale já potřebuji stavět, nechci s váma hrát tady. To bylo teda. Počkat. Těch moc nemám, těchhle moc taky nemám. Tak to udělám z toho. Prostě pro blbosti. Ježiš, už zase. Ještě není kolaudace, chápeš? Není. Ti říkám, že není, tak není. Poř. Do pekla. Paráda. Tak. Takhle. Hoši, vy si nedáte pokoj, že jo? Ani nevím, jestli se dají dělat slabě, když přidávali, že můžete dělat z různých materiálů. Takže železný. Moment. OK. Dočasná. Já nevím, jak se řekne anglicky dočasná. Pokud víte, jak se třeba Frazy umíš napsat dočasná IP adresa. Teďka nevím, jak se řekne anglicky stálá, že jo. Hello. Tak jo. Všichni se vypařili, ne? Aha. A ty tady zůstal? Ráda.
Jen dočasná, statická. Nevím, nebudu to řešit. Teďka to řešit, rozhodně nebudu. Zdar, Vané, ahoj, ahoj. Jo, jestli se z toho uklid. Kdo by si učurnul? To se nedá sníst? Nechci teda. Kosti pro psy. Chtěl si nějak tady vymyslet. Já tohle stejně víš, já jsem to tady trošku protáhl, koukám. Jo. Tak. No. Podek bych tak nějak zhruba, že bych měl, ale mám. Teď hurá up. Pryč, pryč, pryč. Tady označím, abych to neoznačil až moc. Ještě kousek vejš. Nipple jeden! Tak dost. On mě bude vyrušovat. Prčic. Moc. Help! Moc se help! Help, klip! On ví přesně, kde jsem, ne? Ty. Medvědi? Ne. Prosím vás, nechoďte teďka nikdo ke mně, jo? Ani okolo zahrady, je tady creeper. Už jsem. Vypínám to, já jinak nepostavím. Půl nazdar. Tak. Běhal jak... Když budu chtít hantit, tak budu hantit. Tak půjde pryč. Jo. Jam. Máš hlad, jo? Co si... Je škoda, že se mi lágneš vždycky, když chceš něco říct. Co jsi říkal? Že jsem vypnul zombíky. Oby. Že jinak nic nepostavím. A všichni jste se rozprchli jak hadr na holi. Ale... Já mám ten efekt ještě nahoře. Jo, tak. Pojď. Za to, že jsi byl těch typků, co tady byli. Bet. Hele, ale už to tady... Je to o něco lepší, viď, když dělám, že jo? Jedinej tady běhám okolo. Ale mohl bys vyrušit to sklo, když půjdeš nahoru? Pomůžeš? Pojď. Halo, jsi... Jo, jsem tady. Ale většinou, když něco řekneš, tak já tě neslyším. Jenom vždycky halo, nebo tak a tak dále. Tak. To bych měl. Tady bych to měl možná protáhnout až dolů. Není materiál. Jo, dole je víčka. Potřeboval bych ji, aby si vytáhl.
Když tak rozbij všechno sklo, co je. Jo? Já bych neodboural. Máme mají bydlení. Bydlej, holky. Mňam. To nechci. Ani tohle nechci. Nemám na to místo, dej to do bedny, buď tak hodnej. Zuř, Ani já to nechci. zuř History Games. Dej. Tak si to dej za klobouk. Lezem nahoru. Mám tady dole zrušit to sklo. Jo, všecko dej pryč. Jak se nám tady zabydlujou medvědi, ale to nevědí. Nevadí. Kde to bylo? Klidně můžeš, v pohodě. Jak to tady je? To sklo jsem dal. Jo, všechno vyruš. Ty jsi taky někdy. Já se taky někdy vyruším, no. A jen troši, hejtej. Na levé straně tamhle to půjde pryč. Tam. Tady to taky asi půjde pryč. Tak to vyřeším. Má co? To už ti nejde ta dotyčná IP adresa dočasná. Pokud nejde, tak teďka už funguje moje stálá adresa. Na svém serveru jsem. A nechci tady nějaký trolení nebo takové ty věci. Jo, ty se moc nesměj. Protože pak musím po každém běhat, uklízet, dělat opravy a nic nepostavím, nic neudělám. Tak, malý moment. To je prostě můj server. Teď to nevidíte, jak se mě neptejte, je to vlevo, vpravo a ve prostřed, někde tam to je teďka zobrazené. Jo, je moc. No, obávám se. Teď před chvíli jsem byl, asi je to 10 minut, tamhle vepředu a tam tekla láva a láva tam vůbec nikdy nemá být. Tak, já jsem říkal, že tady to je potřeba dostavit, tamhle to odbourat, teďka bych potřeboval vymyslet, aby to navazovalo na tohle, takže možná, že postavím, nevím, jestli tady bude věž nebo něco takového, tak na druhé straně by mohla být věž nebo nějaký prostor, zatím nevím, nemám to. Vždycky stavím impulzem, tohle pryč. Ok, sklo je dole. To je dole, super, díky. Co je tady?
Možná, že bych to tam mohl nechat. Ale Pepečko, máš cobblestone? Teda briky, máš briky? Nemáš? A krumpáč máš? Dobrý, tak pojď za mnou. Tohle celý srovnej ještě. Doprava. Tohle celý Jo, doprava, až sem. Jo? Asi tady vyčistím, co potřebuju a pojedem. Já mám hodně cobblestone. Cobblestone nepotřebujeme, potřebujeme briky. No, to se dělá s cobblestone. Jo, musíš to vypálit, ale. Ne, pálit nepotřebuji. Já potřebuji vypálit. Ne. Dobrý, jdeme to zatím. Ti to ukážu. Prostě stoneový briky. Jo? Díky. Briky, díky. Pumprdlíky. Tak. Ježiš, on tady... Kam... Označím, co máš odstranit. Tak. Máš starou verzi, tak si ji updateni. 1.12, já vám to ukážu, doufám, že tady něco zůstane, snad jo. Introši, žádná škoda. 1.12, Hele, počkej, mi jedno, 1.12.01, 0. Stačí upgradenout. Tak, servery. seženeš mi please jedno žele. Železo chceš? Železo je? Na základně. Vyvážení. Jevo. To nebude oak, že ne? Byla bříza, jo. Já mám pořád málo místa a žádný mody nepoužívám. Jo. Stačí fakt updatenout a půjde ti to. Teda pokud nemáš, no to už je zase na tobě. Ona je tady taková jedna věc, co se jmenuje stoneka. No, stone cutter. Přes to můžeš ušetřit materiál, jo? Já jsem ho ještě nevyrobil. Jo, tak já ho jdu. Jo, a dej ho sem na hrad. Aspoň já nebudu muset strkat do pece, jo? To je pravda. No, možná budeš. Len nebudu. To zapomeň, lišaj. Mě tady není žele. Dívej železo někde. Podívej se tam do těch beden. Tady nikde není. Železo, podívej se tam, jsou vzadu bedny, železo. Tam dole. Tam tím směrem. Někde železo je, já vím, že železo bylo. Teď chce železo. Pepečko, pod hradem, jo? Tak. Jo.
Hej, fakt je to tady divný, koukej. A je to za divné, jo. Železo, železo, blok ironu, no, tě říkám, že tady je železo. Je mi z toho blbě. Jak se by zatočila v Minecraftu hlava? Pepe, kde seš? Pojď, tady máš. A? Pepe. Můj železo. Ne, řekni cihla. Jako vážně, řekni cykla. Cinkla. Hele, tady. Stone cutter, víš kam ho dej? Počkej. Tohle se rušit nebude, tak ho přilep sem. Jestli to půjde. Jo, super. Je? Počkej. Aha. Ale vypálený stone. Můžeš tam dát cokoliv. OK. No, ale kromě dřeva teda. Palený. To je dobrý zvuk. Trt. Mám 2 briky z vypálenýho. Co já se to chtěl? Já chtěl břízu. Věrč. To je špatně. Jste tam vzali krávy zase. Chceš briky nebo... Hele, briky. Briky, stony, prostě všecko od každýho. Klidně můžeš. Jak chceš. Je to na tobě, nechám ti volnou ruku v tomhletom. Ups. Oh. Pak se stalo. Jo, moje nohy. Tak si na nich nelež. Aha. A je. Oh. Tak. Paráda. Já chci místo. Hej, nebudeš používat i tohle? Náhodím ti to. Jako... Zatím ne. Si to vem a dej to někam do bedny. Akorát... pokud máte někdo hlínu, byl bych rád, kdyby to tady někdo zaházel, jo? Rovnou to, ať můžu udělat schodiště. Se dá scházet normálně. Dirtem. Já totiž nemám. No, sem dej hlínu, tohle půjde už pryč. Tak to uber jeden. Dozadu. Ne! Hop! Takhle. No, naznačím. Je to zpříjemnilo, tak. A 3 roky to bude. Jo, takhle no. Až na to obrácení. Jasný? Pohodě, díky. Koukám, tvůj bráška to asi trošku nepochopil, nebo? To
A tady mám, co tady mám? Já tady mám trojzubec, tohle, ty kráso. Já potřebuji nahoru, proč zase nic nehraje? Mám ten tyky, 2 špaliky. Ne, co se stalo zase? Já jsem ho bouchnul, on vytáhl meč, jo? Já jsem vytáhl tohle No. Rybanus? a začal zdrhat. Tak to nedělejte. Počkat. Natož, pojď se. Se pazouky u mě. Masér. No? Je. Kolik si myslíš, že mám? Čeho? Jo, máš mít. Napiš to do... Jak jsem podle tebe starý? Jo, to já nevím, mě to jedno. Na kolik se cítíš? Zkusí tipnout. 6 nebude, protože 6 už bylo. Tak. Tak tohle je blbě. To je jedno. Pak je mi to fuk. Záleží na tobě, na kolik se cítíš. Ale zase žádný blbosti, jo. Aha. Ne, jdi si do prčic, tady to stejně nebouchá u mě. Mám vypnutý. Já vím. Aspoň můžu používat klasický oheň a dělat, když to zapálíš, tak mě to tady osí. Je dobrý. Ty jsi troll. Tak. A to nedělám já, to dělá můj skin. Mám to pěkný. Jsem rád. Dělá tvůj skin. A s kým? Že já mě tady teďka nevychází trošku. To potřebuji stočit, že jo? Ups. To bolelo. Jako vážně. A? Ale může někdo vyběhnout? Ne, to musím já. Teďka bych potřeboval stone slaby. Zpět, super. Stone slab. Jo. Stone slaby. A nějak dořešit tady to. Ale to dořeším až někdy. Kolik? Klidně tak. Vůbec se to nestratí. A ještě bych... Tolik ne. Ale nějaký... Kde jsem to chtěl? Tady to bylo. Na? Pojď to po mně, kde jsi? Já jsem nahoře. Tak. Nahoru vyběhnout. Nebo po lešení by to mělo jít. Ne, lešení vlastně. Stonebricky. Stonebricky, prosím. Ne stony, stonebricky. Ty seš fakt troll, ty vás sundej ten v obličej a nasaď si tam klauna. Bože. Ty jsi říkal stone slab? Stone brick.
Ty jsi jako Stone Slap. Ne, Stone Brick. Stone Slap. Počkej, tak schválně, zkusíme, jestli to přidali. Okay. No, hele, jestli chceš mi pomoct, klidně můžeš přijít, já to možná ještě protáhnu, kolik je, ono je 7, já už jsem to tohle někam vyhoď, to TNTčko vyhoď. Nelez mi do obličeje. No, to nebude už. Co s tím se dá dělat dál, ty kráso? A se s tím ještě něco vyrobit, udělat, nedá. To už je zabitý. Tak. Jo, aha. No vidíš, Macku. Ne, TVP. No hele, ptakopisk. To je super. Ptakopisk. To je, neznáš, nevíš, co to je? Ne? Jo. Vyhynulej druh. Když už se to tak vezme. Tak. OMG. Tohle je mega. Tyhle jas... Ale dokáže, asi to nikdo nedokáže. Nechte se. To je pěkný tohle. Já bych potřeboval, kdyby někdo dodělal, kopíroval tu střechu a hodil ji sem. No. Zase se začnete zlobit, jo. Tak bože. Uši. Víte, co to je? Prd v koši. Tak. A kušuj už. No. Kušuj. Kuš. Takhle paráda, ne? Vypadá. Trošku do boku. Ale smyčko, zdůř, vítej. Oslava? Na čeho? Jsi slavil? Když tady lítá nějaký dům. Je. Medvědy, nebo tě sežerou. Fakt jako, to nedělej. Oni to nemají rádi. No. Tu ty bedny. To se nám tady trošku rozjel, že? Ty zašílený rány teď. Takhle. Níž, vejš. Já jsem to chtěl. Kusnu ti nohu a potom ti z ní udělám salám, dobré. Jo, tohle vyhodit. Ušujte, budu se bát, nechte toho, pak nebudu spát. Páci. To se tady u nějak baráků u nás někdo řeže, to není možné. Jste vyhnali medvědy ze zhora? Co? Já už vím, jak to udělám. Nechte se. Zlobivý. Urob to. Daj se takto a ten štít bude fungovat. Musíš si ho dát do jedné ruky. Nefalšovaný párečky. To má Tam zase tvoříte vy.
to mám slabě, takže to asi nepůjde. Kde mám... Ej, na to... Jau. Až jsem z toho chytnul křeč do žaludku. A tohle sem, tohle tady. Křeče nenávidím. Vyšuj. No, tohle půjde pryč. Pepečko tady zase pobíhá. Nevím, proč jsem to tady stavil, já jsem nevěděl, jak to bude. Současný. To chceš odkopat až do... Ne, celý ne, jenom určitou část. Protože to nesedí a já to potřebuji nějak stočit. Jo, díky moc. Akorát trošku nefunguje, funguje a nefunguje, a ne. Nechce se mu. Chce se mu a nechce se mu, tak. Tak sbírej a pak to dej do bedny, buď tak hodnej, jo. Pušuj. Hele, nelezte mi do toho, já pak nevidím. Kde mám? Už mě došli, jo? Ach jo, to pizza. A, máte meč, vemte si dřevěný meč. Je na zemi dole. Pokud nevíte, tak je to kuře. Já nemám žádný briky do prči. Pane Katra. Takže se to nedá ještě rozříznout. Nebylo by to tak zlý, co? Vody nepotřebuju. Dá se to udělat ze železa, jsem rád, jo. Železo. Řekni Terezo, železo. Teďka... Železo. Železo potřebujeme vypalovat. Amen. Uj. Kdo to sem plesnul? Pepečko. Tam potřebuji mít přístup. Koši si hrajou, maser maká. Jo. Takhle to má být. Jo. A tak zase ty máš svoje plány, my nevíme. Ne? Jak nemůžete vědět? Když vám řeknu, dejme tomu, že byste mohli upálit klidně i tu zadní zeď, co je voda, nebo ji zarovnat, vůbec se nic nebude dít tam vzadu. Tak je ten potok. Tak to klidně můžete sundat. Klidně celou tu stěnu, protože to budu muset celý předělat. Já když tam se skočím, začíná to tady, dávám to podkopu, až nahoru, jo, úplně až nahoru, já se tam teďka už nedostanu, protože to je nízko, je ten jeden blok nahoře, takže to udělám ze zhora. Celou tu stěnu prostě dejte pryč, i to, co jsem stavil, můžete dát pryč, jo, já vám naznačím, tam, kde bude mezera. Nemůžu na to použít krát. Ne. Tak. A celý může jít pryč. Tam, kde to není vyznačený, počkej, kam jedeš? Seven, tohle ne. Tady zůstane. Dobrý, tak to zarovnáme takhle a tam, kde to nebude přerušený, tam už nepokračuje, jasný? Jo? OK. Jo? OK. Jo?
Ne, tak jo. Ne. Tak. Já už nemám sekě. Nemůže kopačku. Tu máš na háčku. Otáčku. Jak dlouho ještě bude stream, dokud mě to bude bavit. Já se snažím to postavit co nejvíc, ale asi se přesunu na spawn a hoši tady budou. Hoši. Jo. Jako s tím kopcem tamhle vzadu, tam chce asi smít slepičárnu. Není problém. Ale tady je spíš problém ten, že já to pak budu muset udělat si lopatky a to tam zarovnat. Kolko máš žád? Takhle nic neuděláte. Bože můj. No už ty se utopíš. To taky pryč. A to je. Mase. Pak. To máte voříznutý, jak máte. Víš, co se To na tom nepochopíš. stalo? Kde jsi zase? Já jsem střelil do jeho štítu a ten šíp se odrazil. No, ale bude řešit takový ptákovin, ok. Super. Dal ty schody, tady pokož. Koko. Banány, Margo, pomyj. Jdeš na stranu. Tam máš pracovat, kde to je oříznutý. Je to přerušený, tam už dál pokračovat nebudeš. Jsem ti ukázal. To je. Děti. Ježiš, děti. To je hrozný. Jo, tady. To mělo být. No, to se zase. Ty. Tomu se nedostane. Kdo je? Má. To jsem běhací chůva nebo co? A? Ne? Že jo. Ten si tak připadá. Takhle. Tady vyznačím ze zora. Zas. Ops. Ježiš, že se tam zase budu mydlit. Běhací chůva, ok. To jo. To jo.
tady by to nemělo být. Já jsem říkal, že... Nejstačí to takhle od... Ale Pepe, já jsem to tam vyznačil, víš? No tak to... No, to celý klidně. Jež. Tam vykoupej, no. Kurně. Co tady zas ten totem? Tady... Co jsem dal? Čau, Mety. A jestli máš párek. Nebo bušta. Jak se Krumpáč mám jeden navíc, tak jestli mi chceš nějak helpnout, tak můžeš. To mi až vyskočil. No, došel mi zase to. No. Jo. Aha. Hop. Hop. To z toho katru by mělo být víc materiálu, ale nějak mi to nepřipadá, že by toho bylo víc. To půjde pryč. Být jinak. Tak. Kolko ještě... Ale práce je vždycky dost, jo. Kolko to prežiješ, mat? Teď si žije snad je. Ty... Jaj, to sa hrozne rýchlo regenerujú sa. Si hrozne nesmrtel. Ja si na tebe ničím menej. Koľko máš ešte ha? A te... No tak dob... Ja idem do mojej labor. Tak běž do laborky, no. Označím ti... jak... a kam... půjde pryč. Jdi do prčic. Server funguje na 1.12, jo? To je pravda. Seš pro mě taky trošku takhle stvůra. Tohle akorát je
moje noční můra, to se mi nezdá, je to fakt mě můra, seš moje můra, milovaná, možná, že seš něčím takhle odevzdaná, roztahuješ nohy každý den, je to pro mě noční můra, tak to je sen, seš můra, co se mi zdá, seš můra, to se fakt zdá, seš můra, ráno v 5 stávám, seš můra, moje noční můra milovaná, je odevzdaná. Počkej. Mám zatím jen jednu vítr skeleton hlavu. Jenom. Nic takového tady na serveru mi dávat nebudeš, pokud to, tak jo. Ale musím o tom vědět a musí to být bezpečný ze vzdálenosti asi. Hasan? OK? Vždyť máš výbuchy zakázaný, to je úplně jedno. No, řekl bych. No, a vítr posílá jako kdyby ty MP. To je na pravé straně. Neví někdo, jak se opravuje luk? Jo, spojíš 2 luky, minimálně. A jo. Matuš, daj mi ten luk. Okidokidoki, čoky, seš noční můra, máme 2 stoky, seš moje můra, moje milovaná, seš ode mě lehce odevzdaná, nezdálo se mi to, ale je to pravda, probouzím se. Je třeba něco odkopat? Seš roztažená. No se něco najde, hlavně sbírej teďka materiál a dávej ho do bedny, jo? Dík. Akorát, že z ty postele nevstávám, seš moje noční milovaná můra, ty jsi největší stůra. Ach jo, přetočit kazetu. A je to tady, vážení. Co? Kolko máš? Jak to? Buchníme. Prostě na mě klikni, meď. What? To bude asi proto, že je lehká obtíž. Jo, to je tím. Jsi dal na schvál, že jo? Jak na schvál, mě tady bouchají creepři. To já nepotřebuju. No, Matuš, mi se dost... Tohle se vůbec nedělá. Jako vážně, ne? Že mě dají koněm braníka. To snad není jediné. Ha? Jsem si povolil. Přestaň, Pepe. Povolili. Víte, co mě povolili? Radši si to nepřejte vědět. Aha. Jo, když mě zvolili, byl jsem takovej fajn. Ale když jsem se nakrmil, snědl jsem jí koně, tak jsem šel za polici, protože mě nic jinýho nezbývalo. Pojď do mě, když jsem ve svým domě. Pojď do mě, když jsem ve svým domě, jako jedině, jako ve svý rodině, když mě zvolili, nic mě nedali,
nedali mě vůbec nic. Mohl bych zatínat těpic, nasadím si klobouk a pak půjdu Ach jo, a už zase nic jo. Já jsem myslel, že se to rozjízdí. No tak jo, tak já to zase vypnu. Zatečím kazetu a zapnu. Vážení milí, přetečím kazetu. Vážení milí, přetečím tu kazetu. Vážení milí, znova přetečím kazetu. Myslel jsem, že se to konečně rozjede. Ale s tímhle sérem jsou pořád potíže. Ach jo. Ach jo. Co byste napsali, kdyby to byl komentář, kdyby to bylo video? Ach jo. Ach jo. Já bych asi napsal asi toto. Ach jo. Ne, samozřejmě, že ne. Ach jo. Jde o to, že bych to měl asi zkusit za něj, co je to? Ach jo. Samozřejmě Fortnite, ach jo. Samozřejmě ostatní hry, ach jo. Tak jo, já to teda zkusím. Když jsem přišel domů, ptal jsem se sám sebe, co vlastně můžu vyhrabat ze sebe. Když jsem přišel ještě víc a otevřel jsem dveře, byla to hodná holka a ne... Jo, víte, já vím, já jsem tě viděl. On říkal Krumb, ne Sekru. Dobrý. Tak ať si vyrobí, já nemám materiál, že já mám akorát dřevo. Já to tady potřebuji splanírovat, trochu poupravit. Nebyli tam soupeře, samozřejmě jste to čekali. Bylo to akorát, že jste byli malí. Samozřejmě, LOL? že jste to čekali. To jste zničili zničit můj hub. Nechápu nic, nechápu vůbec nic, nechápu a nedokážu nic. Co bych chtěl, tak nedostanu nic. Chtěl bych zavolat někomu a říct, neříkat jenom to, ach jo, no. Tak jsem to aspoň zkusil. A děkuji, že jste si to poslechli až do konce. Tak já jdu zase přitočit kazetu. Ach jo. Tak jo. Bylo dělaný ze srandy. Jen tak. Takže EDM, no, Entland. Počkej. Proč jsi se od... Dřevo, jo? To se odpojil. Ale někdo tady vycus tu studnu a zadělejte to tam, ať tam je voda. Pokud tam někdo... Tady všude kolem. Tady. Tady. Já nemám bucket, to je škody. Jak toho, je to hnusný.
Ať to neřve, slyšíme se. Takhle. Na párky. Pozor, hoši, dávejte si pozor, ať jsem tady. Lol, on se za... Bože můj. O to napadlo tady. Aha. Nevadí. Tak. Aha. Ty vole, já mám toliko... Máš celýho? Máš ho celýho? Nebo co jsi říkal? Že mám hodně kob... Máš hodně koblu, tak ho dej vypalovat. Zas někdo trolí. To tady nedělej. Ne, Vypadni s tím. Já jsem ti říkal, že to má být hodně daleko. To je pěk. No, úžasný. Kde je ten stůl? Páč. Já nemám žádný kobel u sebe. To si neudělám železný, že jo? Jako to odráží. Tár, matroš, vítej. Hej! To je ocasové prostě. Lopatkou schytáš po hlavě. Masiruj se sám jako, jinak vyjdej na streamu. Ale už se k ní přidala k tančícím ovci slepice. Super. Kde? Je party. Tam děláte ocasové, pojďte stavět. Tady Weasley. A jak jsou tady, jak je tady ten blok, jak je to tady tak No. tak oni neumějí. To je dobře, jen je nezabíjet, jo? Já nemám krumpáč, že jsem si chtěl udělat krumpáč a neudělal jsem si ho do prči. Takže... teď. To pěkný odpinklo. On mi zničí
Tak kde jsem to chtěl položit? Plán. Tak se tam trefím. To tě baví? Takhle pořád. Už by ho to nebavilo, ne? Co? A jděte oba takhle, tak jako na co si stěžuješ? Na... No tak vidíš. Jo, já vás roztrhnu jak háda. Tak. Proč? Že tady trolíte zase. Tam mi chybí, jo. Už vím, proč jsem dělal briky. Vy to můžete jít dělat té blbosti, jak jsem na to zapomněl. Tak. Lolo, kde jsi sehnal? Je tady. Takže takhle. Teď co, já se jdu podívat. Já se jdu podívat radši na spawn. Tam už jsem dlouho nebyl, takže se na to podívám. Jo, to bude. Jsou nějaký divný otázky. No, to jsou divný. Ty nevyráběj asi, když nevíš k čemu jsou. Já vím k čemu. Ale Pepečko, pojď si to tady uklidit, jo? Pojď. Mazej, uklízej. A to jsem já neudělal. Nejedno, tak to uklid. Nezajímá. Já to uklízet nebudu. Je to až na spawn. Pak to zahoj do vody. Když nevíte, co to je, tak to nekraftěte, prosím vás, jo? Díky. Teď ten stůl nebyl. Ještě jsem nebyl na spawnu, jak jsem zvědavý. Jasně, to je zas nahoře. Levitační strom. Někdo je chytrej. Jinak tady je všechno v pořádku. Korem. Náš oblíbený majáček. Tak. Je dobrý. A fakt to vyruš, buď tak hodnej. Ty bloky. No, zahoď je do vody. Dík. Jo, tohle jsem si udělal sám, abych věděl, jak mám stavět. Aby pak klemba. Trochu pomůžu, ale akorát zdržuje. Ty kraviny. Lol, proč je tady v bedně 8 krafťáků a se... Jak já to mám vědět?
Právě mě určitě někdo vypustil, že jo? Ty tady. Ne, jsou tady, ale byly tady 4. No střel do mě. Tak. Tady taky. Nedotěžený stromy, buďte tak hodně a dotěžujte to tam, ještě blok. To by to snad mělo být všechno. No aj do mňa tu. Ty pečivo. Počkej. No. Tady jsem, pojď. No asi si jdu postavit nějaký ten milostroj, jako. Pepe, vidíš ten totem tamhle vzadu, hliněnej? Jo, zarovnej to. Hej, já musím jít. Ne, tohle je zatím nedodělaný třídící stroj. Ok. O. Chci dotěžit. Hej, já musím jít do Jo, sprchy. jasný, žádné totemy. Tak. Běžíme hrát. No já, tady zase něco dělá. No. Tak kde pak seš koble? No. Mám tamhle zase další. O boha. Kdo neumí? Trefit někoho je málo, že jo? Já zase vyrostu. Tak jo. Vážení, já to vidím asi tak. Kdybych tady někdo... Dva schody. Kdo je nepochopitelně nechápavý. Tak, paráda. Co lepší.
No. Ale bych řekl, že jsem splnil, teďka potřebuju zatáhnout nějak okolo ty věže. Možná, že to celý zcuknu a uvidíme. Aby tak něčemu vypadalo. Tak ale to tady je, nebo není, ještě se to peče. Na co 60. To jsem přesně chtěl, ano. Chci s něčím pomoct, jo, potřebuju, to je všecko pryč. Okay. To už bude 8, vážení. To je v pohodě, to a nic neděje. Mám někdo se tam zase mydlí, že? Mi to dávejte hoši do bedny, jo? Díky. A. Mohlo by to padat najednou, že jo? To by bylo moc easy. Shift crossed. A já jsem v pasti! Bože. Nevadí. Já rád běhám. To máš jeden iron. Hej, co tam zase děláte? Ty. Jo, vy si hrajete na honěnou, tak jo, ale opatrně. Teď si neublížíte. Máte někdo hlínu? No tady.
Hej, nedělej tady díry. Zadělej to. Šup. Si budu mlátit tady v podhradě. Takže... To tady uzavřu. Je takhle. Zej. Nazar, proto si víte, ahoj. Ne, CSK už jsem nešel, ani nepamatuju. Asi ne. Teď tím pádem. Ale dík, že se zeptal. Se na to musím podívat tady odsud. Pak nejde ti vyskočit? To je smůla, viď? No tak utíkej. Kamoši už nevědějí, co by dělali roupama. Joši. Nemluví. Jsou chudinky, oni už nemusí mluvit. No. Jo. Tak. Jo, jak to tady pacifikovat? Tady má být ještě...
Pojď sem, Selek. Víc vážení. Ale. Děkuji, že jste tady byli. Něco jsem stihnul, a něco jsem udělal, něco jsem přestavil. Ještě musím odbourat tamhleto a já se s váma asi pro dnešek rozloučím. Nestihnul jsem to, co jsem přesně chtěl, ale stihnul jsem něco jiného, co i když jsem nic nechtěl. Tady dáme těch 5-6 kostek. A zase nechtěl dát. Tohle mi praskne k tomu. Tak. 3 hodiny skoro, já bych řekl, že to stačí. Pro dnešek. No. Se zde provedlo, něco se udělalo. Ale jestli chcete, můžete hrát. Hlavně žádný griefování, pokud budete na serveru. Server je zapnutý. IP adresu stálou si uložte, když bude nějaká dočasná, vám ji prostě postnu nebo ji tady ukážu přímo v craftu. No, já musím do příště nějak vyřešit, až teda vylezu sem. Jestli ještě někdo Už končí. Jo, jestli někdo ještě položí tohleto, tak normálně nastavím bílou listinu. Budete mít smůlu. Což nechci dělat. Tak. Takže je dobrý. Co jestli někdo O, ty s otazníkem. Já musím vyřešit nějak, vymyslet, jak... Jo, bambusové lešení, to by mohlo být dobrý, abych já mohl pak stavět. Se dá rychle zbourat, abych mohl dostavit... Pardon, abych mohl dostavit tu střechu, aby se tam tyčila. Takže dneska byl Fortnite fuj. Fortnite, říkejte tomu jak chcete, zahrál jsem si s pár kamarádama, proto jsem vlastně k Dauntlessu, nevím na kolik kusů se to rozsekalo. Dauntless hlavně byl a já se jdu najíst, jdu si dát kafe, jdu si dát čaj, cokoliv a hlavně se potřebuji projít chvíli. Takže, pokud chcete hrát, můžete hrát, nedělejte blbosti, možná, že ta plošina by tam mohla zůstat, ale chce to udělat nějaký pilíře. Jo. Vzadu a tak to nevím, co s tím. Prozatím. Nevím, co s tím. To všecko z tohohle. A díky moc. Jste fajn. A buďte fajn. A neublížíte si. Takže zdůř. A jo.